Kořeny časem léčí, stejně jako celý svět. Byly položeny mnohé oběti. Když orkové, lidé a temní elfové odložili odvěkou vzájemnou nenávist a sjednotili se v boji proti společnému nepříteli, stejně jako povstala příroda sama, aby se navždy zbavila stínu. A já se vrátil, abych zajistil, že ještě vůbec bude nějaká budoucnost. Abych dal světu vědět, že už žádné strážce nepotřebuje. Naděje na budoucnost dalších generací spočívala vždy v rukou smrtelníků. Teď je můj úkol splněn, takže zaujmu své místo mezi legendami minulosti.